nějaká data, když vám k tomu modelu něco mohl povědět. Děkujeme Českému rozhlasu Ostrava a TV Polar. Přistál model Rebel, pilotovaný Petrem Kudákem. Zasloužený potlesk. A letí doslova krokem. Podívejte se na to krásné přiblížení. Úplně krokem. To byl Dalibor Střelka se Štorchem. Děkujeme za tu ukázku. Dotleskáme Daliborovi. A už nám startuje další letoun. Téže. Německé letadlo, přesto tady tenhle model má na sobě rudé hvězdy. Tovární kódové písmena a použitý nátěr vyhlíží kuriózně. Není znám ani fotografie způsobení u Junkerse. Je teď krásně ve formaci. A já bych ještě využil tady tu chviličku s tím, což přistává roztěčí s modelem Junker 252. Trošku jen poskákal, ale bezpečně na zemi. S tím akrobatickým speciálem SBAC 342 přistál pan Otto Kubíček.
odstartoval Rostislav Řehák ze Svěrnova. Tady z našeho místního modelářského klubu z modelé Fox. Toto je model Fox. Jeho předlohou je polský akrobatický větroň. Rostislav Řehák přistává se s modelem Fox. Startuje turbínou poháněný model Viper Jet, který pilotuje. A váží 11,5 kg. Poháňa turbína JetCat, PR-4 umístné, zvyšné letadlo Viper Jet, které se vyrobilo v roce 1999. Navíc má Lukáš ještě funkční kouřové zařízení. To funguje tak,
že se do té výtokové trysky uděláme vylosování divácké ankety. Mezitím se bude připravovat leteckého cirkusu Velké války. Oni mají pozemní, mají tam nějakou pyrotechniku, takže ta příprava logicky nějaký čas zabere. Tak klapky a ozáčky motorů, celkem 9 servy. Končí nám letová ukázka krásného meláka, pilotovaného Karlem Houlu z Pardubic.